Zdar lidi, já jsem Aleš, vítám vás u dnešního videjka, ve kterém budeme řešit další tréninkový video na nejlepší cviky s vlastní váhou na doma bez žádného vybavení. Dneska si rozebereme dvě svalové partie, což bude triceps a biceps na pořádný pracky, rozumíte, aby to bylo dobře v tílku třeba. Ale hlavně, aby se měli dobrý výkony. Každopádně, jak jsem jí říkal, dneska to bude malinko komplikovanější u jedné partie z těchto dvou a dám vám takový malý vodítko, triceps to nebude. Tricepsem teda začneme. Ještě než začneme vykonávat všechny tyhle ty nějaký možný varianty cviků, které jsem si pro vás připravil, tak důležitá věc je znát anatomii našeho procvičovaného svalu, protože všechny tyhle cviky, které vám představím, jsou takové moje verze, tak jak bych je dělal já. Každopádně vy je můžete dělat podle sebe, protože tady jde o procítění. Když nám jde o procítění, potřebujeme zavřít oči, například představovat si práci daného svalu, využít jeho funkce a podle toho si techniku malinko upravit tak, aby nám zrovna seděla. Takže nedělejte vždycky všechno, co vidíte, přemýšlejte, používejte hlavu a dělejte věci tak, abyste je dobře cítili, abyste měli procvičený, zapojený a protrénovaný triceps. Triceps se teda skládá ze tří hlavních svalů. Je to dlouhá strana, taková přední strana a taková spodní strana. Dohromady tvoří takovou tu klasickou podkovičku, kterou jste už určitě někde viděli, třeba na nějakých vysekanějších lidech než jsem já, nebo na lidech, kteří mají malinko lepší triceps než jsem já. Řeknu vám, že triceps s vlastní váhou docela dobře budovat jde. Primárně nám půjde o extenzi lokte, to je taková základní funkce. Vytočení dlaní úplně tolik nehraje roli, každopádně vytočení loktů a styl procvičení, styl z toho zatnutí, bude hrát roli. Většina variant dneska bude klikových a když budeme dělat kliky klasicky ve 45 stupních, budeme cvičit přednostně prsa. Když budeme cvičit v této poloze, budeme cvičit hlavně ramena. V této poloze s lokty u těla, což je takový klíčový a při soustředění samozřejmě na vykonání pohybu v tricepsech, budeme přednostně procvičovat triceps. Zde je zad protažená poloha, zde je maximální kontrakce tricepsu. Toho využívejte po celou dobu tohohle z toho videa a u všech cviků na triceps. Takže dávejte pozor, buďte stabilní, přemýšlejte nad tím, jak to protahujete, jak to zatínáte a rvěte tam všechnu krev, kterou v sobě máte společně s živinama a ať to roste. Jdeme na první cvik. První cvik budou kliky na úzko, nejjednodušší, nejzákladnější cvik, který můžete doma vykonat. Srovnáme se do základní polohy kliku s loktama opřenejma o hrudník, dlaněmi na šíři ramen, nejsme nějak ohlí ani prohlí. Máme zpevněné lopatky, celý spodek těla. Tohle to vlastně bude víceméně úplně u všech cviků, ve kterých si budeme dneska ukazovat. Vždycky budeme rovný, zpevněný, nebudeme dělat žádný kraviny. OK? S nádechem začneme klesat kontrolovaným tempem směrem k zemi. Zastavíme se pár centimetrů nad zemí, kde se na malou chvilku teda zastavíme a potom s výdechem vystartujeme zpátky do původní pozice a kde zatneme triceps na plný pecky. Soustřeďte se na vykonávání celého pohybu za pomocí tricepsu. Dole budou protažený, ve vrchní části pohybu budou pořádně zatnutý. Opakujeme vždycky podle počtu požadovaných opakování, podle toho, jak jste vytrénovaný, podle toho, jak jste silný nebo například, jak jste ještě slabý a jak jste na začátku. Budeme se pravděpodobně zlepšovat v počtu opakování u těch cviků s vlastní váhou a nebo v rychlosti opakování, protože když například vykonáme 10 opakování a pojedeme takhle rychle a najednou, když pojedeme 10 opakování takhle pomalu, tak vlastně čas pod napětím bude mnohem delší, tím pádem sval procvičíme mnohem efektivněji a uděláme to náročnější. Tohle to teda bude spíše o tom udělat si ten cvik náročnější a lépe procvičit triceps, protože triceps neví, jakou máme na sobě váhu nebo jakou máme zátěž. To, co cítí, tak jak to bude bolet, tak jak jí to uděláte, taky to bude mít výsledky, jsem se z toho zakoktal. Diamantový kliky. Srovnáme se do základní polohy, zase přesně jako předtím, nadechneme se, začneme klesat kontrolovaným tempem k zemi, zastavíme se pár centimetrů nad zemí, kde na malou chvilku zastavíme a potom s výdechem vystartujeme zpátky do původní polohy. Tady bychom vlastně udělali úplně takový jednoduchý, malinký rozdíl oproti tomu klasickému prvnímu kliku, kdy jsme neměli ruce od sebe, ale dali jsme je ještě více k sobě. Tím pádem zapojíme malinko více vnější hlavu tricepsu, kdežto předtím to byla více méně dlouhá hlava. Samozřejmě zapojujeme vždycky všechny tři, ale malinko přesunujeme to zapojení. Takže podle vašich slabin, podle toho volte varianty, které vám sedí, nebo například to udělejte malinko obecnější, abyste v daném tréninku protrénovali všechny tři hlavy. Další cvik, který jsem si pro vás připravil, je velmi extravagantní. Jmenuje se leguánský klik.
Srovnáme se do základní polohy kliku s loktyma opřenýma o hrudník. Jasně, nejsme rovný, teda jsme rovný, nejsme nějak prohlý. A teďka pravou rukou a pravou nohou pokročíme o 15 cm směrem vpřed. Tím se mírně vytočíme směrem doleva a s nádechem začneme klesat kontrolovaným tempem k zemi na tu stranu, která vlastně zůstala vzadu, což je levá. Tam se na chviličku zastavíme, aby to pořádně bolelo a potom vystartujeme samozřejmě za pomocí tricepsů do původní polohy, kde triceps pořádně zatneme. Teďka budeme opakovat, půjdeme levou nohou dopředu, levou rukou dopředu, vytočíme se mírně doprava a nad pravou rukou opět půjdeme dolů, protáhneme a zatneme. Můžeme takhle chodit po posilce jako leguání, občas chytnout nějakou tu mušku mezi zuby a tak dále a tak dále. Je to prostě vlastně takovej klik na jedné ruce, kde jste vždycky malinko víceméně vychýlení k té jedné straně a přetížíte více tu jednu ruku. Čtvrtý cvik, klik z předloktí. Srovnáme se do základní polohy, však to znáte, nejsme vohlí ani nějak prohlí, jsme zpevnění, máme stažený lopatky, máme zatnutý zadek, máme zatnutý nohy, takže pevný jako skály, protože se nesnažíme dát co nejlepší výkon, ale snažíme se co nejlépe izolovat tricepsy. S výdechem se pokusíme za pomocí tricepsu narovnat do původní pozice. Musím říct, že je to velmi těžký a velmi zvláštní. Tam na chviličku zůstaneme, pořádně zatneme a snažíme se kontrolovaně klesat zpátky do původní pozice. Tady je to velmi důležitý, tendenci budeme mít spadnout dolů. Takže zkuste to pomalu kontrolovaně, například ideálně 3 sekundy se snažit klesat do původní pozice. Jasně, potom opět budeme opakovat podle počtu požadovaných opakování. Mějte lokty u sebe, ramena v jedné pozici, nedělejte to na úkor vašich ramen. Pořád je to pouze extenze lokte a my se pouze vytáčíme do různých stran. Skřížený klik z předloktí. Srovnáme se do základní polohy, nejsme nijak ohlí ani prohlí a tentokrát opřeme lokty o tělo, ale ruce půjdou křížem směrem proti sobě. Tím pádem zůstaneme v tyhle pozici a klik bude vypadat jako ten předchozí klik z předloktí. Každopádně teďka to budeme mít opět posunutý malinko víc stejným jako podobným diamantovým stylem na vnější a vnitřní stranu naší tricepsové hlavy. Takže zkuste to vykonat jako předtím, pevný, rovný, zatínat pomalu kontrolovaně je dolů a vyždíme ten triceps, jak to jenom půjde a schválně mi dejte vědět, jaký byl tenhle ten cvik, protože pro mě byl celkem velmi těžký. Poslední takových z těch klasičtějších, jednodušších kliků, který můžeme udělat doma s vlastní váhou, je klik o lavičku, která lavička bude za tělem, je to tak tam modlý dip, ale to máte moc rádi tohle to slovo ode mě, protože pak mě říkáte, že je to dip jako jogurt a koření jen takový. A to nevadí. Připravíme si lavičku, srovnáme se do základní polohy, ruce máme za zádama, víceméně u těla, dlaně směřují směrem vpřed a teď se nadechneme, zpevníme, nejsme nijak prohlí ani ohlí, klesáme do maximální protažené polohy, aniž bychom se začali ohejbat ve vršku zad nebo takovýho něco podobného, jde pouze o protažení tricepsu, to je full range of motion a následně za pomocí tricepsu vystartujeme zpět nahoru, kde ho pořádně zatneme. Dáváme důraz na to, aby se nerozjížděly lokty od těla, aby jsme se nekroutili na žádnou stranu, nedělali jsme žádný pohyby zbytečný navíc, pouze protažení a extenze se zatnutím v lokti. To je ideálně všechno. Takhle bychom mohli úplně jednoduše roztřískat několika variantama náš triceps. Samozřejmě to není všechno do jednoho tréninku. Každopádně pouze věci na výběr, které můžete zařadit, můžete to kombinovat, můžete to střídat podle vašeho požadovaného zacílení na triceps, ať je to spíše ta vnější, vnitřní anebo vnější strana podle vašich slabin, podle vaší chuti a podle toho, jak to cítíte. Nezapomeňte, každý jsme malinko jiný, dělejte to tak, jak musíte. Přecházíme na biceps, moje nejoblíbenější část a musím se vám přiznat, že tady jsem docela trpěl. Přemýšlel jsem a cviky s vlastní vahou bez vybavení jsou docela průser. Přiznám se, nic normálního, nic rozumného jsem nenašel. Samozřejmě ideálně s vlastní vahou by bylo spousta různých variant schybu. Jenže bez výbavy není tyč, že jo, kde máme jakoby výbavu. To je výbava. Takže jsem malinko v háji a upřímně moc ten biceps neprocvičíme. Takže napadla mě jedna jediná taková zvláštní plbina, která se jmenuje bicepsové přítahy za pomocí vlastní druhé ruky. Nebo nějak takhle to pojmenujeme, ano?
Sedneme si na lavičku, usadíme se do stabilní rovné polohy, pravou ruku dáme mírně před tělo, vytočíme ji kousek do středu a pevně zafixujeme o naše křídla či hrudník. Dlaň směřuje směrem vzhůru. Druhou ruku přiložíme svrchu na dlaň a za její pomocí vytváříme protitlak na cvičenou paži. S nádechem začneme klesat vlastně směrem dolů, začneme tou tlačící paží pořádně dávat důraz na ten procvičený biceps. Tam se zůstaneme, zastavíme na chviličku v protažené poloze a teďka samozřejmě se musíme vrátit. To znamená, že malinko upustíme v té tlačené ruce a dáváme vlastně více prostoru, aby jsme se dokázali vrátit do původní polohy, kde biceps pořádně smrštíme. Samozřejmě vypadá to zvláštně, odpor tady nebude nijak velký, ale řeknu vám naprosto upřímně, že pokud budete umět dobře zapojit biceps, anebo ho neumíte, tak vlastně tímhle se to velmi pěkně naučíte. Protože spousta lidí neumí vlastně ani v první řadě aktivovat daný sval na daný pohyb a vlastně zapojuje všechny ostatní partie pro to, že vykonávat ten pohyb. Takže tohle je velmi izolovaný cvik, velmi jednoduchý, zvláštní, nepoužívaný, protože vypadá trapně samozřejmě, ale když budete chtít a budete se opravdu soustředit na to protažení, zatnutí, aktivaci a kontrakci a všechno prostě jenom dělat tím bicepsem, tak uvidíte, že během 12-15 opakování na 2-3-4 série ten biceps opravdu budete mít napumpovaný. Jasně asi nebude nejsilnější, ale je to velmi dobrý aktivační cvik, kde prostě holt nemáme nic lepšího na výběr a můžeme podobným stylem ten biceps procvičit. Potom existuje samozřejmě třeba, že byste si tam tahali například, já nevím, že byste si to tahali ručníkem směrem dolů, pokud si nechcete tlačit, jenže to mně přijde jednodušší. Můžete si samozřejmě potom koupit expandery, který stojí pár stovek domů, anebo například opravdu můžete koupit tu hrazdu a tam potom se vám otevře spousta dalších věcí. Každopádně, teďka přichází ještě teda královna, největší, nejlepší cvik dle některých mozků. Schyb! Musíme si poradit, půjdeme, vstaneme a půjdeme si prostě poradit a rozhlídneme se po baráku, jestli tady nějakým způsobem ten schyb můžeme vykonat. Tak jo, jdeme na to! Hledal jsem, přemýšlel jsem. Viděl jsem spoustu možností, kde to všude vykonat. Byly to různé lavičky, byly to různé překážky. Pak jsem se taky zastal na chviličku u dveří, které ale mysleli, že je vytrhnu. Zkoušel jsem to o lavičku, kde jsem se nenacpal, protože mám obrovský ramena. No a nakonec vlastně jsem zůstal u stolu, kde mě to připomínalo nějaký možný úchop, za který se můžu uchopit a mohl jsem se párkrát zkusit teoreticky přitáhnout za bicepsy. Každopádně, jak říkám, biceps s vlastní vahou bez jakéhokoliv vybavení. Moc nevím, jak procvičit, takže pokud jsem vynechal nějaký úplně logický cvik, který můžete doma bez výbavy udělat, klidně to napište do komentářů, rád se poučím. A jinak, lidi, tohle by bylo všechno, doufám, že se vám videjko s vlastní vahou líbilo, doufám, že něco vyzkoušíte, hlavně teda na ten triceps. OK, dejte mi vědět, jestli jste dokázali pořádně napumpovat bicáky s vlastní druhou rukou a jaký to bylo. No a to by bylo všechno, pokud se vám videjko líbilo, perte tam lajky, pokud byste potřebovali poradit s jídelníčkem nebo tréninkovým plánem, aleslamka.cz/online-trenér, jsem tady pro vás. Tohle video je do plánovaných nových tréninkových plánů s vlastní vahou na doma, abych to rozšířil a vyhověl i těmhle lidem. Každopádně zatím to ještě nemám hotové, přijdou další videa a potom to bude nadupaný plán na pořádný bicáky, aby to rostlo v rámci možností. Tak jo, mějte se parádně, VIP web pro všechny členy zadarmo, nebo se tam jenom běžte mrknout, stovky minutek cviků rozebraných dopodrobna i graficky. Zvu vás tam a na fitness.dk nezapomeňte nakupovat hadry, nakupovat supláče, podpořte pana Superhumana, aby to rostlo, protože každý hadry plus 5 síla, každý suplement, 5x zvýšená rychlost hubnutí, nabírání všeho, však to znáte. Mějte se parádně, čau.